racionála je získa lidský chod. Ale když to ty nerobí. Ne, to je americký, no. Můžu ti říct, že podle mě je to americký, to, co on nasadil. No, no, tak to záleží, jak to vědět. Smích, jo? A vypadá jako herec. Smích? Ještě trošku dost. Přejde. Jo, vlastně, to přijde smích. Přejde. Vy si zřejmě myslíte všichni, že žijete v demokracii. No to tak nevíte. Vy si zřejmě myslíte, že všechno je pohodička. To jo, to jo. Vy si zřejmě myslíte, že se nic nestalo. Já jsem si to taky myslel. Než přišel Milan. Když se nám vrátil Milan. No konečně mi to došlo. Tak jsem zapochyboval. A řekl jsem si, jestli to že preventivně nevíc. To udělám takhle a postpreventivně se nechám od něho přesvědčit. Pochybuji. Vy taky pochybujete. A já uvidím, jestli se těch pochyb zbavím a nebo jestli budu pokračovat dál. Soudruhu Milane, pojď sem. Přijď sem! Přijď sem na kapitalistickém stoji, předpokládám. Koloběžky jsou stroje proletářů. A ty nevypadáš jako proletariát. Proletář. Právě, že chci šetřit životní prostředí. Můj a náš kamarád, doufám, že to tak bude i po této debatě. A já jsem si ho vážně pozval, aby mě vysvětlil některé věci, o kterých se tak dohadujeme v poslední době. Vezmi místo. A já začnu na první otázku. Jak trávíš májové dny, soudruhu Milane? Bělobrádkou Muštíkou, s Mírou Kremeníčkem, s Vojtou Filipem, nebo zabával si s Vaječkou dneska u Půlníku? No je pravda, že jsem začal psát do Halo novin nedávno. A co pak si napsal hezkého? Už tam mám publikované dva dlouhé články v příloze, která se jmenuje Obrys kmen. Jeden je článek o historii Occupy Wall Street u nás ve Spojených státech. Další článek je o angažovaném umění, performanském. Teď tam budu mít článek o životní prostředí a tak dále, a tak dále. Mimochodem upozorňuji, že jsem nabízel ty články vašim zaprděným pravicovým médiím a nikdo je nechtěl. Protože je tady takzvaný zastydlý antikomunismus, tady vládne teď. Tak, jo. Prakticky po mém příchodu, a na, ne návratu, ale po té, co jsem se tady zase v Čechách, vidím, že se tady nic nezměnilo. Změnilo se. Jednorozměrné přemýšlení. Změnilo se mnohé, a ty mi řekni... Míra Anton. Ty mi řekni, co to je zastydlý komunismus. Já jsem si to nastudoval od tebe, nerozumím tomu vůbec. Myslím si, že to je blázon, ale možná, že mě přesvědčí. Zastydlý komunismus, co to je? Antikomunismus, pardon. Zastydlý antikomunismus je forma jako zastydlé puberty, kdy v podstatě se neobjevuje ochlupení na pohlaví a podobně. Jo. Ovšem mozkovém pohlaví. Trošku mý metafor. Jo. No zastydlý antikomunismus je stav ducha české společnosti současné, která pořád bojuje proti komunismu, zatímco nebezpečí už je dávno a dávno někde jinde. Je to takzvaný zastydlý přístup mezinárodní situaci. A já si myslím, že to je úplně obráceně. Taková ta prostě přístup je zvláště v Plzně teda. Tady vůbec nevádá zastydlý antikomunismus, tady vádá, řekl bych, zastydlý, možná dokonce přirátý postkomunismus. No to v žádném případě. Jo, protože ne. Přes 50% ve společnosti pořád věří tomu, že to bylo za komunistů lepší a že by bylo lepší, kdyby se ty časy vrátily. No, spousta věcí bylo výborem za komunistů. No ne, tak co to bylo? Já teď bydlím na francouzské třídě, což nechápu, kde se to jmenuje francouzská třída. To zase nějaký zaprděný antikomunista po revoluci přejmenoval z třídy budovatelů. Jo, přitom nechápu, proč, já jsem ostatně Lemovi říkal, proč jste to nepřejmenovali na třídu budovatelů kapitalismu. Jo, to je taková ta zaprděnost právě, ta antikomunistická. Zaprděnosti se musíme dostat. Změnit i jazyk. Jako budovatelů je najednou prostě zakázané slovo. Jo. Zaprděnosti se ještě dostaneme. Jo, takže bydlím na třídě budovatelů a můžu ti říct, že si uvědomuju,
že celé to sídliště je neuvěřitelný pokrok zásluhu komunistů vybudovaných, jako v bydlení, co lidí dostalo byty. To byly škodovácký byty, spousta dělníků, kteří předtím prostě byly úplně v hajzlu. Já bych zvolen ještě vzpomněl to, že zase na těch komunistů tady nevládne, když přes 50% lidí věří tomu, že tedy za těch jako ty, tak to bylo za komunistů lepší, tak tady vládne přece postkomunismus. Nebo něco takového? No v první řadě, co jsem tady zjistil, že většina těch komunistických svíní je dneska v ODS, té vaší pravicové straně. Jsou velcí kapitalisté a chechtají se, jo, samozřejmě. A ti komunisti, to je prostě parta jakýchsi zoufalců, kteří chtějí dělat levicovou politiku, protože tady zoufale chybí levicová strana. Příkladu, co je úplně mezinárodní rarita, je, že strana zelených česká je pravicová strana. Pojďme ještě k tomu antikomunismu a postkomunismu, jak říkám já. Já si naopak myslím, že jsme se vůbec s tím obdobím komunismu nevyrovnali. A že tady ta nostalgie, která tady po komunismu je, že je daleko zhubnější než ten antikomunismus, který vůbec není tak... A s čím jsme se měli vyrovnávat? No, přece s tím obdobím. Jako, s těma kusenama zvraždili, se zabije. S tím obdobím, z kterého si utek. No, já jsem neutek, já jsem byl vyštípán. Ano, protože jsi byl proti tomu období, protože jsi byl proti tomu výbornému období. Moc dobře, o čem mluvím, když hovořím o minulém systému. Jo? To mi právě Míra nemůže vrazit do ksichtu, protože jako chartista a disident. Nemůžeš říkat, no jo, tenkrát jsme seděli na prdeli jako Míra Anton a nedělali jsme nic. No jo, ale... Proč jsi nepodepsal chartu třeba, Míro? Nepodepsal jsem ty. Když jsi teď takový velký hrdina, dělá si srandu z komunistů, když je to už bezpečí. No, protože jsem chartu nepodepsal, protože v té době bylo 18 let a je pravda, že když jsem si ji přečet, tak jsem si říkal, nepodepíš. A když jsem ji chtěl podepsat, tak už by to zase vypadalo, jako, že by to bylo příliš velké hrdinství, protože to bylo pár let později a bylo 88. Řekni mi, co myslíš? Já jenom vrážím zpátky z peče, ne? Ale já myslím, že hledáte pravdu a hledáte směčovat. Řekni mi, říká, že jsem tady odsaď utek, což není pravda, tak odpovědám. Definuji období komunismu, který tady bylo. Pro tebe to byly jenom ty 80. leta, kdy jsi ty lidi se vyštípali? A nebo budeš to, co bylo předtím, nebo ne? Ale Míro, já dneska po 26 letech ve Spojených státech na to mám tak už nadhled nad všema tady těma změnama historickýma, jako vůbec se nedivím. Jako i nad tím, když tady opravdu si staví sedla. I nad tím, že je zavíjeli koncentráků. Jsou takový, jako ne. Jak to, to jsou ty argumenty, které se... Já ti budu házet ty samé argumenty, kvůli kapitalismu zabil lidí. To ne, teď se volíme, držme téma. V hajzlu, protože kapitalismu za svých 400 let se zabil komunismus. Asi tak tisíckrát víc lidí, než celý komunismus. Ale pojďme se trošku říkáš za prdění. Říkáš za prdění. Tady bavíme o Československu bývalým. Že ta smeč, kterou... Uhejmáš jako do Ameriky, ke kapitalismu je o hovně. No, bavme se o tehdejší, počkej, bavme se, ale ty máš zvyk vždycky utéct prostě argumentačně, protože jsi schopný řečník. Utéct někam jinam. Bavme se o socialismu. Já neřekám, a tehdejším režimu tady. Dovedu si představit, že kdyby... Bavme se o tom, co je tady, nebavme se o Americe. Už jsem se válkou. Tak bych možná byl komunista, jako většina pokrokových umělců v tehdejší době. No jistě, kteří nevěděli o stalinských procesech. Kdybych nebyl komunista, tak bych dozajista byl anarchist. Většina z nich v roce 1929. Víš, že komunisti se pohádali s anarchistama. Nepočujeme, držme se tohle, pojďme si zkusit zdefinovat to. Když ty říkáš, že nejíš tady zastavit antikomunismus,
Tak je to antikomunismus, který mírně odpukal. Nás zradil před válkou v Mnichově. Teď ulezete zase do prdele. Antikomunismus v Československu. Máme těma vlajka. Američani. Antikomunismus, antikomunismus, antikomunismus. Dnes, dnešní Čechách. To je poprvé oklid, já bych to rád slyšel od Milana. No tak to je samozřejmě, když si chcete, abych mluvil, tak mi nechte mluvit. Tak, antikomunismus tady u nás, v Česku. No antikomunismus je prostě takovej naprosto nečasová reakce na realitu světa dnešní, protože já jsem učil léta v akademii v Bostonu na vysokých školách. Většina akademiků je levicových, mých kolegů. A víš, že to je jsou prostě pravicoví, no ale teď se člověk musí tázat otázku, proč, když ve světovém kontextu většina pokrokových lidí samozřejmě vidí, že ten zrůdnej nadnárodní kapitalismus je cesta do pekel. A co když měli zrůdný, co když měli zrůdný, zkušenosti tady s tím komunismem, který ty tady tak hájíš, to tě nenapadlo? Třeba jako ty jsi s ním vlastně taky blbý zkušenosti. Komunismus po válce byl nastolen díky zkušenosti lidí z předchozí historické etapy, z druhé světové války. Já nepotřebuji se tohle zaznášku, republiky a tak dále. No, jasně. Opět říkám, Západ nás zradil a tak dále. To jsou pravdoly, Milane, že nás Západ zradil. Druhá světová válka. Vůbec nepatří do téhle debaty. No, druhá světová válka, která nebyla vyvolána kapitalisty. Teda vyvolána kapitalisty a ne komunisty z východu. Vyvolána socialisty. No a tadyhle. Tady ty zkušenosti, přece druhou světovou válku vyvolal nacionální socialismus, se to jmenovalo, nikoli fašismus, jak nám učili školy, ale nacionální socialismus. A to vidíme dneska v Americe, protože si... Ale my ale nedíkej do Ameriky. Já ti říkám, že to vidím v kontextu, já se tady nechci hrabat. V tom, jestli prostě někde na Slovanech někdo ale já bych si moknál, já bych si docela já to vidím prostě protože, s perspektivou. No, dobře, ale ta perspektiva, to pravičáctví tady mě připadá zaprděný, anachronický, a pak si myslíš, že to je pravičáctví? Nesvětový, zaslepený a přiblblý. Pravičáctví produktivní. Milane, jsi schopný reagovat na jednoduchou otázku? No. Doufám, že ona nebude říkat ano, ne, protože na to ti nebudu odpovědět. A můžu já bych ještě u toho tématu zůstat? On tě neustále deklarativně, co si povídá. Moderuje ty oba dva. Já bych, to je pravda, moderujeme oba dva. Ano. Jednoduchá otázka, Milane. Tví levicoví kolegové v Bostonu, říkám, z vysoké školy, tví kolegové, profesoři, jsou levicově zaprdění vůči Evropě, nebo jsou, jak bych to řekl, progresivní levicově, a pokud ano, čím jsou progresivní oproti levicové zaprděnosti tady? Pravicové zaprděnosti. Ne, levicové zaprděnosti. To jsou progresivnější, nebo... Říká, že Milan přeci před chvilkou říkal, že tady žádná levicová strana není. Čili ty levicové strany jsou zaprděný levicově. Levicová strana. Kolegové, odpovídám otázku, kolegové v Bostonu, čím jsou progresivní, jak to vypadá, ta jejich levicovost? Kolegové v Bostonu žijou v kontextu velkého impéria amerického. A jelikož jsou vzdělaní sečtělí, tak prostě reagují a dávají si věci dohromady. Samozřejmě plus jejich životní zkušenosti. Samozřejmě v akademii v Americe se vyžaduje hodně cestovat, vidět svět, porovnávat. A výsledkem toho je, co propagují? Když si vezmeš třeba Noama Chomského, který měl doživotní působení na MIT univerzitě a čteš si ty jeho knihy, tak ti přece musí dojít. No, já se ptám tebe, sestručním je to.
Já jsem samozřejmě Chomskyho četl, ale no, jak si o tebe... Jsou to lidé, kterých si tam jsem si nejvíc vážil, protože mají nejobjektivnější pohled na stav věc. A ten je jaký? Ten je totálně skandální, kdy po pádu právě východních systémů se dostalo do větru plachet prostě kapitalistických proponentů vítr. Natlačili už tenkrát od Reagana, už to začalo, ale Reagan ještě po pádu ještě nevěděl. A kam to došlo v Americe? A co kdybychom si tu přednášku nechali jako další téma o amerických levicových intelektuálech a vrátili jsme se zpátky sem? Tak je to skvělé. Levicový intelektuál americký. To je zapadlý kontraproduktivní a naprosto nesoučasný světové kontextu. Je to v podstatě jakási taková uzavřená všemost. A ty si myslíš, jako, že je rovná čára, jako, že se dalo všechno po listopadu 80. odpískat a říct a teď konečně do toho budeme všechno odpuštěno, všechno v pohodě. Tak lidi zřejmě vůbec nevěděli, která by je, když šli do revoluce. No tak ty jsi věděl tady v Plzni, měl jsi nějaký plán, nebo nějakého systému. Plánovalo se z hodiny na hodinu a z dne na den a hlavně jsme věděli, co nechceme. Tak. Aby nám tady někdo vrátil studenty na národní. A to já taky aby nás, aby nás, no dobře, já tak já odpovídám na tvoji otázku. A postupně jsme se dopracovali k tomu, že nechceme komunistickou stranu, že jo, její vedoucí mluvu a tak dále, to ty asi učit nemusím tohle, to máš určitě nastudovaný. Tak to jsme věděli, že chceme. A on za to povedl. Akorát strašný průsér v tom, že revoluce byla prohraná. To nebyla revoluce, to byla prohrána. I já, teda, který jsem participoval na nějakých předchozích stavebních kamenech v undergroundu, ale vy jste prohrána. Vy jste prohráli, vyfoukala vládní pravice prostě a kapitalismus. Byla možnost bojovat za nějaký lepší společenský systém. No a to se děje 2000 let? Když to dali úplně plně do ruky prostě podnikatelským různým vychcám, kteří vám tady prostě to vyčorovali, církev to se hned zachechtala, tam už taky nám tady vyčorovala půl majetku. Dej námět, jak by to mělo vypadat, tak dobře, dejme tomu, jsme tady zaprdění antikomunistům. Ale nejsme zaprdění, ani šťastní nejsme, jsme šťastní sám u sebe. Než si uvědomíte, že je potřeba něco dělat zásadního a nesadního. A to je co to zásadní? A rozhodně nebojovat proti komunismu. Neříkej co ne, ale co ano. No co ano. Řekni co ano. Já myslím, že s tím komunismem okolo to je třeba se vyrovnat. My se s tím ještě minimálně 20 let nevyrobáme. Nemělo by se krást, nemělo by se. Ne s antikomunismem. Nemělo by se brodit Honzo. Tak kdo se ptá? Já se ptám. Já bych měl takový názor na nějaký návrh, na nějaké společenské zřízení. Výrazně řekla bych vzlu pravidla hry, jestli se můžete hrnout ten pár nový já. Přesně tak. Já bych řekl, Honzo, že můžeš si dát třeba zpět. Já si třeba byste teda buď chvíli mlčel, nebo já nevím. No tak bylo by hezky, kdyby vždycky ten kdo mluví, aby domluvil, nebo takhle, aby to nebyl ten chaos. No, tak nikdo mě ale zatím nenechal. Já to chápu, mě to vadí, protože kdyby můj názor hrozně zajímal právě tady, jak se pán ptal. Kdyby jsi to dopověděl, tady ten prostor nebyl, to je takový ten pravicový přístup. Tak zase, jasně, no. Takže otázka zněla, jak? Paše, teď, můžu? Tak polož otázku, já budu odpovídat. Já teď nemám otázku, já jsem... Taky ne. Tak já se budu úplně držet svého tématu. Není tady antikomunismus, nejste vyrovnání s komunismem. A proč si myslíš, že jsme se s tím komunismem aspoň podle tebe vyrovnali, nebo proč si myslíš, že bychom se s ním neměli zabývat? Protože je to trapné prostě... A čím je trapné? Jako ne, jako současném kontextu, nehledě k tomu, tak odpovídám, ale nech mi odpovím. S odstupem od věcí i od tohoto území jsem si uvědomil prostě širší kontext historický
A dneska chápu, že levicový revoluce a socialistický revoluce počínají od 19. začátku 20. století měly svůj smysl. Participoval bych na nich dneska znova, kdybych tam žil, si dovedu představit. Takže to období takzvaného komunismu mi připadá jako hodnoceným tím zaprděným antikomunismem úplně černobíle. Jako ten socialismus poválečný byl velmi pozitivní vývoj oproti těm historickým zkušenostem předchozí. Zvláště pro vězni v lágrech. Jo, to jsou ty argumenty. No ne, ty argumenty, to jsou argumenty, které můžu házet milion argumentů. Nemůžeš. Od koncentráků prostě dnešní americký vlády, které mají po světě. Ne, že bych to nařídil, ale já jsem ti o 5 minut stopsájil. To se nepostřeh, dobrý, 5 minut držím. Tak to je další, ne, to je další 5 minut. 3 minuty z toho stavilo 5 minut nových. Takže ten komunismus za A nikdy tady neexistoval. To slovo komunismus je přece taky kravina, zrovna tak jako tady používáme bolševismus a takovýhle názvy. Komunismus tady nikdy neexistoval. Neexistoval tady ani socialismus. Jako v 60. letech, v době obrození od toho 64. až do okupace, možná byly snahy o ustanovení socialismu. Ale socialismus tady vůbec... No tak, další otázka. Nechme ho domluvit. Ale máš na to 5 minut, prosím tě. Určitě ne, ale socialismus prostě tady také neexistoval. Ostatně, možná se opakuju, ale když jsem dělal jednu rozhovor s Chomskym, tak jsem mi právě na ten dotaz, kdy jsem mu říkal něco takového nesmyslného, jako ty mě říkáš prostě, pane Chomsky, vy víte hovno, to vy jste nežil v sociálu, odpovídá, no ale vy jste v něm taky nežil. A já jsem mu úplně zrudnul, říkal jsem, no to nemyslíte vážně, odpovídá, no nežil, vy jste žil ve státním kapitalismu. Já tohle to myšlenku znám, až to povíš, tak budu hned namítat, jo. Protože si myslím, že to je od pana Chomskyho velký nesmysl. No tak dobře, položíš ty svoje argumenty. Položím, no. Pána přebiješ, jako. Ale jsme se neposlali před Chomskym. No to se nemusíte posílat. Ne, to je přeštání. Přeštání jeho knihy, jako ten člověk, který má fenomenální paměť, na rozdíl právě od už se posíláme před fenomenální paměti. Od historické paměti prostě za stínných antikomunistů, kteří, jo. Já myslím, takže, že oba dva ty termíny používáme velmi volně. Ten komunismus tady nikdy nebyl, takže jsem už netekl o nějakém komunismu, já ve žádném komunismu nebyl, já jsem žádný komunismu nežil, ani nemám zkušenost komunismu. Já mám zkušenost prostě se státním kapitalismem. S nějakým státním kapitalismem, který byl diktovaný z východu ze Sovětského svazu, protože to bylo v té sféře vlivu Sovětského svazu, Československo spadlo. Ale ne, ono je úplně úplně, jak se to jmenovalo, ale zdálo to za hovno. Přesně. Díky Spojeným státům, jo, ty nás hodili před polbu, Západ nás hodil přes polbu už po druhé, jo, poprvně v Mnichově, po druhé na Jaltě, se na nás vysrali jak na placatej kámen. Jenom tam udělali tu čáru s tou tuškou na obočí a do toho náhodou spadla Plzeň, jako. To jim bylo úplně uprděle, jestli je tam Plzeň, nebo ne. A proč si myslíš, že... tady když máváte vlajkama, lezete jim do prděle. Proč tak snadno to takové od sebe odpinkáváš a říkáš, že teda ty lidi, kteří mají ten nalet a jako o tom něco vidí, takže jako, že vlastně, že nad tím komunismem si můžeme takhle umýt ruce, vlastně bylo to tak, dobrý, tak to bylo. A já trvám o to, že ten komunismus byl, kdyby to byl jenom termín, protože to byl prostě reálný komunismus. Jestli byl Marx, studoval jsem teorii vědeckého komunismu na vysoké škole. A já mám za dva. No, asi taky za dva. No. Takže ty nevykládej, prosím tě, co je to komunismus. Komunismus tady to je nejvyšší stádium socialismu, no, podle Marxe. Já jsem si to nevěděl. Byly zrušeny peníze, třeba nebyly. Pojďte se na zem, ty vole, z toho vodu to můžete debatovat hodiny, ty vole. Termín je nepodstatný.
antikomunismus. Ten prdele. My se s tím, je to obeznička, stejně jako ty používáš prvního názoru kapitalismus jako všeobjímající totalitní systém, což si myslím, že je nesmysl teda. Tak ale já se s tím smířím, abych mohl ale aspoň nějak komentovat. Ekonomický systém. No to je ekonomický systém. Když nemáme komunismus, nemůžeme antikomunismus, máme teda antistátní kapitalismus. Když jsi říkal, že nebyl komunismus, tak nemůže být antikomunismus, takže máme antistátní kapitalismus. No tak to antikomunismus je v podstatě parodie toho slova komunismus, proti kterému se tady bojujeme. Tak pomocně se nějak vlastně bojuje proti něčemu, co tady nikdy nebylo. To by taky fascinuje. No, co tady komunismus tady nikdy nebyl. No, tady proč se nebyl zakázat forma státního kapitalismu se socialistickou nebyl špatný. Kontrolovaný se Sovětského svazu. A v 60. letech byla byly snahy se z toho vymanit z toho vlivu Sovětského svazu. A nastolit systém, který by byl možná velmi, velmi optimální. No, kdyby chyby, tak bylo, nebylo, bylo to tak, jak to bylo. Ale po revoluci teď byla šance něco podobného uskutečnit, ale úplně totálně se to posralo. Dali jste se to dostali prostě pár různých sešvěrků. Hleda, že bychom vyměnili národ, soudruhu Milane, ale to se nějak nedaří, už asi zase 2000 let nebo kolik. Jsi, protože to je prostě ta čára, o které jsem mluvil, že počne. A proč? Když tady bylo, já nevím, husický hnutí. No to bylo náboženský hnutí, víš to. V tehdejší době nejpokrokovější proti totalitám. To se má, že to říkáš, protože já bych se rád dostal. Já říkám v tehdejší době, ano. No dobře, já vím, ale protože další hnutí. V dnešní době si myslím, že není místa pro náboženství. No, není. No, náboženství způsobuje náboženství strašně ve světě, hrozný rozkoly a je prostě zločinecké v dnešní době. Všechny. Všechny náboženství. 680% lidí, kteří se chrání se hlásí k nějakému náboženství oproti 14 věřícím nebo ateistům, 680% lidí je násilný. A celý země kdouli. Podporují organizace, které způsobují obrovitánské násilí. Kdo? Těch 680% věřících. Ty tomu nevěří. Ty věřící, kteří jsou členové těch různých náboženských organizací. Jsou násilníci. Podporují násilnické organizace. Utiskují těch 14%. Nebo jak to má rozhodnout? Jeď se podívat do světa, když se kouknou. Nechci se podívat do světa. Co se děje? Vejme to těch různých posraných jako a těch různých ale to já nepopírám. Milane, proč jsi napsal tu knížku Proveď vola světem, volem zůstaneš, no, když říkáš takovouhle větu nesmyslnou, jdi do prdele. Protože to je všechno. Ne. Protože projedeš stejně hodno, tak říkej, že víš všechno. Už vás něco napadlo někoho jiného. Technická. Takže jestliže Milane říkáš, ale ne, ty říkáš, ty vole, jděte věřící do prdele v podstatě. A říkáš to velmi agresivně. A to je jedna téma, který mě velmi sere, protože v podstatě mluvíš o svobodě, ale přitom ty vole jako si zavrhnul, jak Míra řekl, já to nevím, je to 65%. Proč to je organizace? Jsi pro svobodu, tak uznávají svobodu, uznávají i ty lidi, kteří s kterýma nesouhlasí. Proponenty společenství. Ale to jsou ty kapitalisti, taky ty komunisti, taky ty vole takový, to je tady spousta, kteří se snaží urvat moc, tak prostě nechtějí říct, že ty máš pravdu a všichni ostatní jděte do prdele. A to ty svým přístupem říkáš a to mi vadí. Jinak s tebou v mnoha věcech souhlasím. Ale tohle mi vadí, ta forma, no, že prostě posíláš většinu do prdele. Dobrý. No, počkej, zkusím odpovídat, svoji se to oblikou. Já otevřeně řeknu, že jsem proti nacistickým hnutím No dobrá, to jsme oba. No já jsem prostě odpovědný. Vykonstruované systémy myšlenkové, zrovna tak jako náboženské organizace, to jsou totalitní myšlenkové struktury náboženského. Takže ty vole, spáchneme svět,
A začneme tyhle nechat to. Mám dotaz, ale dám moment, já mám dotaz, ale dám přednost někomu jinému, protože si myslím, no, že něco pro to musíme dělat, snad, no, ne. Nebo založíme ruce. Ale ne, ale tím, že budeme křičet 90% světa, stojí za hovno přeci ne. Jsme svobodnit náboženskými organizacemi. Dejme kličku, to není protekce, moje starší dcera se hlásí. Jenom než to vrátíte k náboženství, já mám pocit, že není dokončený ten antikomunismus. No není. Mě hrozně zajímá, já jsem slyšel, co nemělo být, ale mě strašně zajímalo, co mělo být potom, po té revoluci. Jako, co se mělo stát, aby to teď nebylo celý spadkem a postranem. Jak to jako mělo vypadat? A má vypadat? No, to se nedozvíme. To je hodně spekulativní, co mělo být. To říká, že je to postraný, ale jak by to jako nebylo postraný? No každá, tak já ti řeknu, jako kdybych navrhoval něco, tak samozřejmě se vrátit k nějakým společnostem anarchistického typu, podílnickým, lokalizovat výrobu, samozřejmě nevyvážet výrobu ze země někam do Číny, jenom protože nějaký kapitalistický smrt z toho má profit. Vytvoří systém, kde není vůbec žádná střední třída, kde jsou v podstatě jenom slouhové, kteří natírají domečky podnikatelům nebo dělají si to ve službách. Jako. Jo, nechal bych tady výrobu věci, lokalizovat věci, nepřevážet je po celém světě nesmyslně. Nějaké systémy, které by byly postaveny na kooperativní vlastnění výrobních prostředků. Hledám si třeba i v tom příšerné Americe, ve Vermontu je spousta komunit, který funguje na kooperativním vlastnění výrobních prostředků, ne soukromém. Jako, není to žádný majitel, pan továrníka, paní továrníková, dovolte, pane kapitalisto, děkuji za zaměstnání ve vaší továrně. Jako, ne, uznává, že to je karikatura, tady plácá blbosti, zase si všechny kapitalisty schrnul, ty vole, do takovýhle koule, která se dá svalit ze svalu. Ne, ale odpovídám mi otázku, já se dozvídám, co chceš. Já jenom by to vstupnu technickou, protože to se nedá takové. Že kooperativní vlastní výrobních prostředků vidím jako budoucnost. Ne soukromé vlastnictví výrobních prostředků, to je zvýšenost. To je krok zpátky do historie vykořisťování a šílených systémů. Milane, ty vole, přeci tohle všichni víme, ty vole, ale tak řekni, jak se to má udělat. Přesně to, co chceš, aby se to takhle dělalo, tak to se pokoušeli ty komunisti, kteří ty teď sváč, ale oni to nedokázali, protože museli, počkej, nechme chvíli doříct větu. To nedokázali taky, protože museli, ty vole, stavět každému nějaký hráze a zákony. Takže ty budeš, ty vole, pořád regulovat, budeš nařizovat, aby se to netransportovalo přes Čínu, ty vole, já nevím kam, a tak dále. A budeš muset prostě vytvářet nějaký zákony. Že v té liberalizaci obchodu ti to vlastně ještě stonásobně víc znesvobodnilo život. Ale já s tebou souhlasím, ty vole, jenom ty máš strašně jednoduché řešení a používáš to jako argument ale jaké je proti všemu. Sluníčko se mi zeptalo, já odpovídám. To se tě ptalo tisíc lidí předtím, odpovídáš to stejně. Vlastnění výrobních prostředků. No akorát, že za kapitalismu jde založit družstvo, za socialismu, pokud nebylo nařízeno ze zhora, tak ho založit nešlo. Protože to byl státní kapitalismus. No ale tak jak můžeš mluvit o antikomunismu, když říkáš, že to komunismus nebyl, tak to by musel být dneska antistátní kapitalismus. To už jsme si probrali. Já to si nebo probrali. Ale mě by zajímalo, já s dovolením doplňující otázku. Ty jsi řekl, že jsme... Lokalizace. Jo, nepočkej, ještě můžu. Vlastně, je to klimatický prostě. Ale tohle existuje. Světě už to existuje. Šíří se velký hnutí ohledně toho. Jako ostatně v Americe fůra takovýchhle lidí už je. Tady v Čechách všechno, co je kooperativní, sociální, tak všechno začnete házet do nějakého pytle komunismu a ten socík jsme už přece prožili a takovýhle. Prostě to je ta zaprděnost. A ty myslíš, že to šanci měli? To je ta doplňující otázka. Já doplňující otázka. Ty říkáš, že jsme to dali jim někomu, indiferentní nějakým. Ano, dali. Kapitalistický zbrdům. Komunistický. Před pár měsíce mám třeba nejčiště. Já se chci zeptat. Já se chci zeptat. Poslední doba je, že jste církví. Prostě
tisíce hektarů. Doplňující otázka. Komunisti ukradli. Jako ty říkáš, komunisti to ukradli. Ale já mám doplňující otázku ještě k tomuhle. Ty říkáš, neleží. Jestli tomu dobře rozumím, poslouchejte všichni, se ptám dobře. Jestli dobře rozumím, podle tebe jsme měli šanci po listopadu 89 tady založit, tak ty říkáš, korporativní hospodářství, pokrašní věcí, zlomit. Chce k nějakému socializmu lidskou vážně. Vážně. Tak já ti garantuju, že jsme tu šanci neměli. A proč? No, protože ta společnost na to není zrovna. Nikdo na to není zrovna. Ani ta poučená společnost předpokládám tady ve světě. Ale já ti garantuju, no, že... Já jsem viděl v uprchlickém táboře, proč lidi utíkali. To byly hrozný party takových těch vexlátů, zelenářů, šmeličů s bonama a tak dále. To byl narvaný uprchlický tábor. Mně se tam úplně zvedal žaludek. A jsem si kolikrát říkal, ta socialistická vláda v Československu musí být ráda, že tadyhle těch lidí se zbavilo. Tou revolucí jsme jako jo, takže proč jsou utíkali? Protože to byli nenažraný lidi, kteří chtěli hone velký auta, televize, viděli ty letáky prostě na západě, no, to jako mají, jako my to tady nemáme. A proti ním stáli ty, kteří podepsali třeba kartu a vůbec nemohli, že jo? A na to já se ptám, jak to si mohli lidma. To všichni víme, tyhle, že to byla ekonomická emigrace, no, vlastně, no, že prostě tam byla spousta takovej. Já jsem odpovídal to, proč lidi utíkali. Rozhodně ne, ideologicky. Paní měla dotaz se hlásit. Proč jsme my, celý národ, utíkali tou revolucí? Jiný to dotazu. Jiný tázají. Proč jsme utíkali s toho? Já se to rozměstnám. Přineste mi někdo skleničku vody, prosím vás. Já bych jim dotaz vlastně tady na všechny. Vynoste mu skleničku vody, je to komunista. Tolik emocí. To je jedno, ale má nárovníky. Protože ty vole je... Prostě tyhle uzurpátor toho, že prostě přes performanci si obhajuje prostě nějaký svoje hnízdečko. Je to tvoje obrovský ego, jdi do prdele, vy to všichni ví okolo tebe. Jenom ty si to nechceš přiznat. Taky obrovský ego. Ale proč? Já ti ho nezávidím. Já akorát říkám, že ho na tom stavíš. Nechceš bojovat nic pro všechny. Necháme se to tu paní. Protože mluvíš... Dobrá, tak já řeknu jednu věc. Tím tvým družstvům, jo? Já jsem na finále viděl dokument o Švedíkovi. Tvoje milá Švedíková, ty vole, mi vypadla z oka úplně totálně, protože když jsem viděl její zázemí, kterým žije, tak se mi zvedl kufr, ty vole, protože to byl reálný socialismus 70. let, to je jedna věc. Druhá věc, když se jí natvrdo zeptali, jak to je s těma družstvama a co o tom ví, tak tlachala, ty vole, stejně tak, jako tlachala v Artámu. A nakonec z ní vypadlo, ty vole, že jenom od pár přátel, kteří žijou, ty vole, tamhle na druhé straně světa, ví, jak to funguje a chce to sem importovat. Ze světa, který, ty vole, žije úplně jinak, sem chce do úplně jiný rozvinutý společnosti importovat něco tam odsaď. Dává ti to smysl. A ta paní o tom mluví, jak je to dokonalý. A neví o tom vůbec nic, ty vole. Jenom z nějakých dopisů, podle mýho úsudku jejich bývalých studentů. No Švihlíkově se vážím velmi, protože jedna z mála... Už šestá. Já už ne. Jedna z mála z České akademie. To je přesně ono, to je ta diskuze. Tak mu to řekni potom, až se vrátí. Když souhlasím, bodej. Ne. Odebírám ti slovo. Já přeji mluvíte ke mně. Milan tě lásko, že si nechtěl slyšet odpověď. Tak buď to ti řekni odpověď do paní Švihlíkovou krátce a dotaz. Ale já vím, jakou řekne na odpověď na paní Švihlíkovou. Švihlíková je jak dar z nebe uprostřed právě tady toho. No teda je normálně slovo opatej, jistě Milane, bacha. Švihlíková je boží. Akademii většina lidí jsou pravičáci dneska. Já jsem dělal přednášky na Palackého univerzitě třeba. Jo, jsem byl rok v Olomouci. Já jsem úplně zíral, oni si tam najali jednoho pravičáka vedle druhého. Většinou takový různý mladěchy, který prostě, ale tak strašně nevyvážená akademie. A teď najednou do toho Švihlíková. Švihlíková je úplně zjevení v té akademii. To je najednou prostě
člověk, který začíná učit, co to byl marxismus, který se tady úplně z akademie vyloučil, protože přece to je komunistická ideologie, to musíme učit pámbíčkářství nebo něco. Nemusíme, tady nemáme státní náboženství. Svatý kapitalismus typu Friedmana a šikákské školy. No ale vidíš, jak jsme všichni levicoví oproti toho věděnu, prdele. Já bych poprosil tu paní, a ty tam na to kameru. Já jsem vám věřím, protože jste tvůrce něčeho podobného, co tady hlásá Milan možná. Že? Počkej, jak to? Já jsem plnou pravdu, akorát, že já toho pána vůbec neznám, to za prvé. No a já už znám vás, už něco o tom. Ne. Ano. Jo, vy jste skvělá, vy ho neznáte? Ne, já ho vůbec neznám, ale je mi úplně ukradený. Máte k tomu ještě nějakou nějakou? Za prvé paní Štychlíková a tamu nekecala nesmysly. Za druhý ta ženská velice vidí, co říká. A otázka je, jestli byste třeba 18. května chtěli dojet do Prahy na mezinárodní konferenci právě toho sociálního organismu. Paní, co jste dělala před rokem 89, se vás zeptám, jestli kladete otázku, jestli bychom někam jeli 18. května 2013. Co jste dělala před rokem 89? Co si myslíte, že jsem měla dělat? Já nevím, já se vás ptám. Ne, ale vy někam cílíte tu otázku. No, samozřejmě, že cílím, tak buď chcete odpovědět, nebo se bojíte odpovědět. Nebojím se. Tak to jste. Jestli chcete vidět, jestli jste chodila do práce, starala se o děti a tak dále a tak dále. Dobrá, tak dělá přesně to, co on říká. Všichni, kteří teď můžou mluvit, tak mluví. A vy přesně tady nabízíte, pojďte někam dělat revoluci 18. května. Já vám nenabízím žádnou revoluci, já vám nabízím informace, o kterých vy vůbec nic nevíte, protože vy to dopředu schodíte. Až si to nastudujete, tak jako slušný člověk máte právo se k tomu vyjádřit. Nech paní domluvit. Já už jsem to naštudoval, možná nech paní domluvit. Paní Švihlíková je jedna z mála, která přináší do České akademie jiný pohled na věc. Aspoň trošičku malinko se začíná vybalancovat, protože takhle napravo Česká akademie je zaprděně prostě jednorozměrná. A můžu já... Jako v podstatě se chová hůř než ty komouši. A můžu já komouši? Za těch komoušů, tady byla teologická fakulta, tady nechali třeba teologie, bohosloví studovat. Dneska pravicoví intelektuálové nenechají studovat marxismus. A víš co, můžu to vám já jsem horší, než to bývalo. Jako to je to, s čím jsem začal, že jsem přišel a mám dojem, že je to tady úplně stejný. Akorát v opačným znamenkem. A víš, že je stejný. Tématu Adamsovu. Ale když máme za družstvo se Švihlíkovou, ty vole, reč by si do ruky nepsal, ty do prdele. Já si Vy tě znám, ty vole, jsi teoretik, do prdele, jsme léta. Já bych tak, prosím. Já jsem léta dělal to piče s lopatou v ruce. No jo, to jsem byl donucený, protože musel se živět. Vždycky v táboře jsme natírali a stavěli domy. Americe, když jsem přišel do Ameriky, tak jsem se taky živil jenom rukama. Co kecáš, že jsem nikdy neměl opakují? Se zkouším, zkusím na hodně další téma, ale protekčně nám slovo svojí mačíce. Mě by jenom zajímalo, jako člověk, který prostě tady přesně se pane prosím stavit a nějakou nežel, ale byl v něčem vychovávaný a něco mu jeho rodiče říkali, tak mi věc. Mě by zajímalo, jak tady jako fungovalo, když tady nebyl. Komunismus, ani socialismus, nic takového. To byste v podstatě řekl, jestli se nemýlím. Takže co tady jako bylo, jak to fungovalo? Jak jsme to žili? Necháte mi mluvit. Nebo budete zvát, se na mě. Poprosil bych tam auditorium, aby Jelínek nehlučel, protože nás přezvává. Byl to systém postaven na sociální spravedlnosti, na sociálních službách.
to, co si třeba u člověk uvědomí až po dlouhých letech života ve Spojených státech, jak je tam krutej život, kde je 60 milionů lidí bez zdravotního pojištění, jako přichází do nemocnice, až už mají nádory takhle vyhřezlý z těla, jako vypadan zuby, protože nemají na zubní péči. To jsme tady všechno měli. Byl to systém postaven na sociální péči, na sociálně strukturovaném ekonomickém systému. Že to nefungovalo ekonomicky, to byl největší průser pro lidi. Jo, to koukání se přes hranice na ty naleštěné povrchy západního zboží. To samozřejmě nejvíc lidi strašně žralo. Jako. Většina lidí tady nevadilo, že nebyla svoboda slova. Jako moc. Proč si to myslíš? To vadilo mě, to byl důvod. No, to byl důvod, ale většině lidí ne. Jako. Ne, stejně tak jako v dnešní společnosti většině lidí nevadí. No, to systém. Systém, který dokázal dát bydlení, statistickým rodin. Jenom se koukně na statistiky dneska, kolik se staví rodinných zbytků pro nové manželství. Porovnej to s dobou socialismu, kolik oni vystavili bytů. Jo, všechny ty sídliště okolo měst, které samozřejmě i ten připitomělej Havel potom seniorní se jim vysmíval, že byly krávní kárny, jako jo. Ale když máš teplou vodu, čistý byt, ústřední topení, kuchyni, jako jo, a výhled tamhle někde dolů, na Lochotíně. Co je na tom strašného, na tom bydlení? Ale já tady mám kamaráda z New Yorku, který vyrůstal na Manhattanu a první bydlení bylo na Lochotíně v těch králíkárnách. Ostatně se můžeme přitáhnout. Ten pořád prostě hlavou, proč lidi si stěžují na takovýma bytama. Ať se jdou podívat, jak bydlí chudí lidi v kapitalismu. Příšerných, polorozpadajících se dírách plných pokroučů. Jako stačí běh, jako koukat se, pozorovat, jo, takže ten systém měl spoustu pozitiv. V 60. letech se snažili udělat takzvaný socialismus lidskou tváří, protože samozřejmě ta totální kontrola nad ekonomikou, kdy nenechali vlastnit ani malé výrobničky někomu, tak to byl nesmysl, jako jo. A ze začátku to vypadalo dobře, jo. Takže bylo to úplně samozřejmě okupací Československa, jo. Ale to ještě neznamená, že ten celý systém, oni vám tady mladým říkají, že to bylo hrozný gulag, to se tady nedalo žít, všechno šedivý, stromy byly šedivý, na jaře květy byly šedivý, všichni měli šedivý mundury, jako jo, a takovýhle kraviny. Zrovna tak tady kvetly stromy, svítilo sluníčko, nikdo tady nebyl hladový, jako jo. Nikdo neležel na ulici, dneska už jsou prostě na každém rohu omlesáci, ale zase jsem ještě na stěhu. A já jsem to vědomá těch kvalitů, že prostě každý měl jakoby jasný, kde bude bydlet, tak prostě kam bude chodit za práci, a ty lidi měli jezdit v budoucnu. A to si myslím, že asi v dnešní době ho lidi nemají. To je ten největší bonus. A ještě sociální jistotu. Ale jako na druhou stranu mě to se trochu jako zaráží. Například já prostě jako omluvám, jestli je to moc velký kliše, ale třeba takový případ takový Melody Horákový, jako dobrý den, jako to je dobře, že mám další kalíšek, jako ve kterém už mám alergii na to jméno. To se stala jakýsi symbol z minulého systému. To bylo v 50. letech, to byly procesy v 50. letech, ještě vnucený se sovětskou mocí, a dneska, když se koukneš do těch análů, tak začíná vyplývat na povrch, že ještě jinými mocnostmi, jako, že do toho byly zapojeny i západní kontrarozvědky, aby se dostali. Jo, Maria Milena Horáková údajně ve vězení říká, já vím, proč mi pošlou na oprátku, protože jsem dala smyčku na krk Panny Marie při bourání Mariánského sloupu. Víte o tom někdo, to teď začíná vyplouvat na povrch. Jako. Ona byla přesvědčena,
že skrytí katolíci v hávech současných komunistů ji v podstatě posílají na popraviště, protože je proti katolictví. No, ale je trošku mi jako unikají souvislosti, ale já mám teda faktickou poznámku, když jsi takhle vychválil socialismus. Já jsem říkal, jak to fungovalo. No dobře, tak si vychválil ten systém, pozitiva se vychválil po systému, který tady byl. A pak se nám vylíčilo, jak to hrůzně vypadalo v Americe. A v té době teda, v těch 60. letech, jako co třeba západní Evropa kolem nás, tam, kde byl ten prohnilý kapitalistický systém, tam se měli tedy hůř, jako tam ty sociální jistoty nebyly. V západní Evropě si všim, tak v 60. letech byly velký bouře sociální levicový. Když si přečteš historii, třeba Situationist International a Guy Debord, jo, tak to byly marxistický hnutí. Mě zajímá, jak se tam těm lidem žilo. Jak se dále. A samozřejmě upěli, nebo neupěli. Dosáhli toho, že přece jenom se tam ten kapitalismus v volné soutěže tak neuhnízdil a uhájili sociální systémy. Ano, ve spoustě těch západních zemí prakticky byly možná v něčem zblíže k tomu socialismu než tady. Jo, to souhlasím, no, zvláště ty severské země. Ale v žádném případě to nebyla touha po tom, jak přejmout prostě zuřivý volný kapitalismus typu toho idiota Klause, kterýho jste si tady zvolili za prezidenta. Propagonistů těch nejstrašnějších forem kapitalismu. Nekontrolovaného vlastnictví výrobních prostředků. Kapitalismus samozřejmě stojí na principu zisku. A když nemá zisk, tak samozřejmě i hyne ta firma, protože je to prostě zuřivá soutěž. A na čem zhynul komunismus? Komunismus tady nikdy nebyl, už jsme to probrali. Na čem zhynul tady bylo, ale to jedno. Proč byla už jsme to tady také probírali, spousta lidí ani nevědělo, co tady mělo. A samozřejmě vadilo, že nemají narvaný krámy nějakým připitomělým zbožím. Jo? Ale já, když si pamatuju v českém undergroundu jako disident, tak si nepamatuju, že by toužil po zboží. Po zboží. Určitě jsem netoužil po zboží. No a ty studenti na té národní chtěli prostě džísku a televizi a džíny. Proto tam šli vlákat. Studenti na té národní, pokud to vím, tak se přidali potom do té revoluce 5 minut před 12. Jinak seděli na škole, já jsem tady taky byl student. Měli jsem řekl prdel taky a byli smazáci a tak dále, jako jo, a různý ty studenti potom vyběhli tamhle odněkač z fakult a hned dělali revoluce a pak se halili do těch záslužných hávů a rozdělovali si ty funkce v novém systému, jako jo. Já myslím, že máš... Míra, co ty jsi dělal? Kdy? V období disentu. Já jsem byl taková šedá zóna. A co ty jsi dělal? Šedá zóna, ty jsi držel hubu a krok. Já jsem se tam vrátil po revoluci. Ty jsi tady nebyl vůbec. No já jsem se vyjezdil na návštěvy. Já jsem se sem nevrátil. A proč předtím ne? Jak předtím? No před revolucí, proč jsi tam nejezdil na návštěvu? Protože mě vyhodili. Mě vyštvali. A proč jsi po revoluci přišel na návštěvu? No, protože jsem se přehodil za svýma rodičema, za svým synem a tak dále, za kamarádama. Co je na tom, proč jsem přijel? Co s tím chceš dokázat? No, protože jsi říkal, já jsem argumentovala v obráceně. Ale nevím jak, jako teď nechápu tu tvůj obrácenou logiku. Ano, jsem jezdil na návštěvy, vždycky přes léto. Od posledních 12, když jsem přijel na nejště, tak jsem vždycky... Protože jsi říkal o studentech, že udělíš blbou revoluci, že ti vadila ta revoluce. Na základě té revoluce se mohl podívat na rodiče. Na základě té revoluce jsem se mohl podívat na rodiče, no tak dobrý. Jsou hnusní. Ano, dobře, tak ano, děkuji studentům, že jsem se mohl jít podívat na rodiče. No a ne? Já jsem mluvil o systémech společenských a ne, o celém kontextu mezinárodním, to si myslím historickém.
Já si myslím, že se nemluvil o celém komunistu. Téměř do poslední chvíle studenti měli sevřenou prdel, protože měli strašně vyhodit ze školy. No, ale to vlastně. Myslím, že ti, kteří tohle si ještě vrátíme k té západní Evropě, kteří revoltovali 68. jakože neměli sevřenou žít, jak ty říkáš třeba. No, ku příkladu většina těch studentů, kteří revoltovali v Francii nebo v Americe, byli taky vyhozeni ze školy. No. A třeba tady pravicová propaganda má úplně zapomíná říct třeba příklady jako potlačování studentských bouří v Americe, třeba Kent State University, jo, tak protestovali proti válce ve Vietnamu pokojní studenti. Jsme ty filmy viděli, Milane, za toho totáče. Nastoupalo tam vojsko a pět studentů zastřelili. No, a když myslím, jako tak jenom jsou jako, jo, takže... Já ti jenom připomenu, že... Vůbec, jako kdyby se nedělo. Tady dali akorát facku tomu studentovi na té národní, ne? Ani jeden student nezemřel při revoluci. To je jenom na Kent State University, pět studentů rozstřelených. Jako protože jsme se nenarodili v Rusku. Totálně společnost. To já taky nepoužívám pro tohle ten převrat slovo revoluce. Prostě to byl převrat, anebo jak teda říká, nebo jak se říká, hezky sametová revoluce. Ale takhle bych to prostě... A samozřejmě majetku, ne, ty restituce, to bylo pustá krádež. Restituce byla krádež? Nebyly ty si privatizace restitucí? Ne, restituce byly krádež. To byly krádeže. No, samozřejmě krádeže. Ale prosím tě, já nevím, tady určitě několik lidí, kteří restituovali věci, které vzali zhruba s rodičům, prarodičům, to byla krádež. Měli zůstat státu nebo komunistické straně k tomu, nebo... Ale půl století... Ne, to mi vysvětlí, jak je to z restitucí. To mi vysvětlí, jak je to z restitucí. Ano, to je byla krádež, protože najednou po půl století, po dvou generacích se najednou prostě rozčleněla skupina jako bývalých majitelů hmotného majetku a nemajitelů. Jako, a ty nemajitelé ty teda odstrouhali, i když teda celý půl století žili ve společnosti, kde se to vlastnilo podílně, to znamená, že z jejich daní se platili i opravy těch domů, zámků a tak dále. A najednou přijedou nějaký šlechtici, jakýsi typu Schwarzenberg a restituujou tady hrady, zámky. A co ty baráky prostě, jako, co to je, že vrátil někomu po 40 letech barák, který mu předtím ukradli? To je zločin? Jako... Ti říkám, že už ne zámek, barák. Se o to společnost starala a najednou se to zase rozdělilo do původních kapec. Jako o ty baráky? Do původních těch baráků, kterých vydali předtím celý rodiny. Systému, proti kterému tenkrát celá společnost byla. Jako, za válečnému systému, který vyvolal strašlivou druhou světovou válku. Milane, ty utíkáš. Ty si řekl, že restituce, že to je přece byla to krádež. Krádež. Ano, to byla krádež. Když vrátili někomu barák, který byl ukradený, tak to byla krádež? Já ti říkám, ne, že zámek, princip barák. Vlastnění je daleko komplexnější, než ty v té své... kebulce, chápeš. Soukromý vlastnictví, máme barák nebo byt, je prostě soukromý vlastnictví. Jo, takže Schwarzenberg postavil ne zámky a oni komunisté přišli a vzali mu. Můj strýc, který mu ukradli barák a vyhnali ho. A řekl, celý život. Můj strýc, který mu ukradli barák, vyhnali ho do pohraničí a vrátili mu ten barák, byla krádež. Vy tady teď máte, já nevím, exekutorský firmy, kteří berou lidem taky soukromý majetek, jako, Milane, nikomu to nevadí. Ty neposloucháš. Jako, ano, když se změnil systém z kapitalistického soukromého, kde spousta lidí opravdu dřela a nemělo nic a na druhé straně se hromadil obrovský majetek a z toho se stavěly ty vily. A ty řekneš, no jo, ale teď ty vily se mají vrátit těm původním majitelům, je přece mravní nesmysl. No, to jsem neřekl, ale souhlasím s tím, že ty vily... Takže to byla krádež, nehledě k tomu, že to bylo ty vily se ještě půl století, co to bylo cítit? Celá společnost starala. A to nemyslíš vážně? No to myslím vážně. Vážně celá společnost?
No samozřejmě to šlo ze státního rozpočtu a bytový fond se starali o domy. Já vím, že byly opravdu, protože nebylo dost prostředků. Ale kdyby se o tom společnost nestala, tak by to úplně spadlo. Měnili, pořád měnili kohoutky a spravovali hajzly. Bytový podnik spravoval hajzly, teď si to pamatuju. Zavolal si bytový podnik, že vymění hajzl. Jako, proč nebylo dost prostředků? Státní měřík, to bylo za těch století obrovské množství energie a prostředků, které se daly na pečování takzvaně soukromých majetků, nějakých těch soukromých svatých majitelů. To je odpověď na to, proč nebylo dost prostředků. Nehledě k tomu, že ty restituce, když by si to bral úplně do důsledků, tak by si mohl jít do středověku a vracet to Němcům a předtím Keltům. To přece byla naprostá kravina nějaký restituce. Mělo se začít teda znova, tak jak to bylo, a jestli si někdo chce co koupit, pořídit, tak ať si to pořídí. Čili když by byl někdo 40 let, ještě se koupil, a 40 let by byl někdo ukradený v baráku, tak ho měli nechat? Jak to, že ne? No nevysvětlil se nic, vysvětlil se nějakým zaměstnáním. Princip hmotného vlastnictví něčeho je daleko komplexněji definovaný. Nikoli. Než se zdá. Když má někdo barák, který mu patří, jeho rodině patří 200 let. Ekonomie. No je ekonomie. Patří do rodiny vlastní vlastnictví, soukromé vlastnictví. To jsou dva rozdílné pojmy. Ty to bereš opravdu jako materialisticky. Prostě ano. Vzali Schwarzenbergovi zámek, ne, tak ho musí vrátit. Ne, mýmu strýci. Vzali chlášt. Můj strýc byl okraden. Prcačkářům, tak je můj strýc byl okraden. Můj strýc byl okraden. Že církev tady celý, já nevím, po bělohorské době přece zkonfiskovali ty zmrdi katolický většinu majetku bývalých pánů českých. Dneska to restitujou, to, co ukradli po Bílé hoře. Tak když bychom byli takový důslední restituenti, tak to vrátíme prostě těm majitelům před bělohorským, ne? Pátráme teda rodiny a vrátíme jim to. Omlouváte, že jste nebyli. To je taková kravina prostě, že komunisti něco vzali. No ukradli. Takzvaně znárodnili teda, jako samozřejmě. A znárodnili, znárodnili s tím slovem ukradli. No ukradli. No, a co to, a co bylo jiného? Teď jsem to... No, ne, jsem uraven, tak mám zase znovu to. Co to bylo jiného, když třeba... No, je asi tak stejný, jako byla K.H. Franka v Zahradní ulici. Jděte se tam podívat, tam stojí luxusní dům, který patřil K.H. Frankovi. To byl protektor tady přes oblast na nacismu. To si tam koupil. Komunisti mu jí ze státu měli po válce a popravili ho. Měli by to restituovat ty jeho... A po kom to měl K.H. Frank? On si to koupil. Od koho? A já? Od nějakého soukromého. Vážně? Já si myslím, že tam spíš bydlel nějaký žít, takže ho tam musel vyhnout. Co by tady dělal K.H. Frank, co by dělal v Plzni, který byl z Karlovy Varu, dělal tam knihu, že jo? A pak... No, ale to nemyslíš vážně, že K.H. Frank si něco tady kupoval. To si děláš prdel ze mě. Ne, kupovali spousta těch nacistických pohlapárů si kupovali. A ti to prčis, že si ty vole oni tady, ty vole, který to tady chtěli zabrat, něco kupovali. No, ano, celý ten systém. Za ty peníze, který ukradli Židům možná nebo někomu jinému. Jo, ano, to se kradlo samozřejmě. No jo, dobrý, ale pak nemůžeš takhle tyhle demagogicky argumentovat. Ale to by ten princip toho vlastnictví. Kdy to je to samé jako dneska na Kubě, hrozí, že po revoluci budou restituce těch domů v Havaně. Jděte se tam podívat. Je to něco podobného. Jako byl to otrokářský systém, který 90% lidí vysával na tom ostrově, držel je v otrokářském systému, vydělávali šíleně na cukrové třtině. Stavili si tam ty vily a po revoluci jim je komunisti vzali. Teď budou restituce, tak budete operovat stejným způsobem. Milane, a ty komunisti, co v té kubě vládli, co dělali tyhle celou tu dobu? Odírali ty obyčejní lidi? Šlechta samozřejmě vykrádala kapitalismu. Po celou historii, to se podívá do Olomouce, ty nahromaděné majetky církve. Celý ten střed, to obrovské množství bohatství
A jděte se podívat ty vesničky tam na Hané, jako z Vepřovic, tam jsou ještě domečky. Z těch dob, jako jo. To stačí člověk jenom... Rozplatí. O těchto těch barácích, já jsem mluvil, o těchto těch barácích. Tady Míra mi bude říkat, ale když jim to ukradli, tak se to musí vrátit. A co máme dělat? Rozplakat se nad tím, jak to tady teď... Ale oni zase to ukradli těm... Komu? Ostatním, ne? Ale víš, že existují výpisy z matry, kde se dá dohledat, že prostě na tom baráku by byla třeba nějaká hodina 200 nebo 300 let. A pak tam nebydlela, protože jak ty říkáš, jo, jim to společnost asi, já nevím, jak to přesně řekl, no. asi ale tady, já říkám no prostě jim to zabinali, ukradli jim to. A když jim to po těch 40 letech vrátili, tak ty říkáš, že to je nesmysl. Já říkám, že enormní bohatství je samo o sobě král. Ale já jsem nemluvil o enormní bohatství. Takže když má někdo barák, s knívem a mil, ano, a když má jeden barák a knív a říká, osobní vlastnictví, když soukromé vlastnictví. A s tom se rozdělujeme. Já neuznávám soukromé vlastnictví. Neuznáváš úplně vlastnictví? Já neuznávám soukromé vlastnictví. Tak to je těžký, já rozstupuji. No jestli si to nepleteš s osobní vlastnictví. Nepletu. To je terminologické jednoduchické čermování. A můžeme se dohadovat dvě hodiny o tom, jestli to je soukromý nebo osobní. A je mi úplně jedno, jestli nazýváš barákovi byl upravený soukromým nebo osobním vlastnictví. A řekl si, že restituce, jestli na to i osobní, teda i soukromý vlastnictví, si řekl, že je nesmysl, tak pak teda promiň. Byl to nesmysl, protože se to udělalo prostě her všecko. Prostě. No. A tím pádem prostě někdo se napakoval naprosto nezáslužně, etérově se napakoval a druhý přišel Frňák, i když platil zjavně po celých 50 let a v podstatě z toho národního fondu, z toho obratu národního produktu se o to celý ta společnost starala. Jako jo, jak Schwarzenberg najednou dostane hlubokou. No, hluboká byla ve výborném stavu i za komunistů, jestli si pamatujete, jo. My jsme se mu o to starali, tomu zmrdovi zdegenerovanému, jo, 50 let, a teď mu to ještě dáme. Protože přece jsme mu to ukradli. No, ale tady v tom si naprosto prostě nesouhlasí. No, tak došel jsem ke Schwarzenbergovi, tak si o té otázky, kterou se ti dával. Ale když jsme u Schwarzenberga, já si myslím, že to je pořádku, že se vrátili i tyhle ty majetky. A dokonce, že i církevní restituce jsou, myslím, že jsou, nejsou úplně v pořádku, ale principiálně je to dobré. A mělo to být už 20 let. Příšerná krádež, další příšerná krádež o lidi, přestože a nedělají nic proti tomu. A tam ta parta těch kašparů u moci si to tam prostě rozdá. Ale a co mi řekneš teda na to, když tady kritizuješ tohle, nechci o tom polemizovat. A co mi řekneš teda na to, když jsi tady říkal, že spousta těch bývalých komunistů odešla do ODS. Vůbec nemluvíš o tom, že oni jsou ty největší zloději tady v tom státě, který tady rozkradli, co se dalo v podstatě. A mají ty vole, ty novodobí zámky a nemají na tom vůbec žádný podíl, na rozdíl od rodu Schwarzenbergu napřed. A proč nekrizuješ tohle? Proč si vždycky vybereš jenom, co se ti hodí, aby si to mohl nastřelit a útočit proti tomu? Vytrhuješ vždycky věci z kontextu. Já ti stejně tak, jako ty říkáš, počkej, stejně tak, jako ty říkáš něco o Aníři, ale ty říkáš něco o antikapitalismu zaprděným. Antikapitalismu projde. Komunismu, a míříš proti nám. To znamená, ty vole, já ti na to můžu říct, jdi do prdele. Protože ty jsi zdrhnul nebo jsi byl vyhozený v roce 80 kolik, 6 nebo 5. A nežil jsi tady ty vole léta, tak o tom víš hovno, tak neříkej, jak jsme to tady měli po roce 90 dělat, protože jsme to ještě navíc nedělali my. Jako tyhle ty jako tendenčně zaměřený argumenty, že prostě my, vy. Já jsem tady pozván na diskuzi a... A člověka, který ano, žil půl života. Mluvíš tady o tom, ty vole, byly udržovány baráky. Když sem přijede někdo z ciziny, kdo tady nikdy nebyl, když jsem přijel po roce 89 nebo 90 a viděl Plzeň, ty vole, tak říkal, to vypadá jak v roce 45, tak jak to ty komunisti udržovali dobře?
No. No. Teď je to Potěmkinová vesnice, udělali se fasády, to je pravda. Já tím ale neříkám, že jako souhlasím s tím kapitalismem, který tady je, to vůbec ne. Zase se nestaví byty pro rodiny. Ale staví, co pak povídá. No minimum, když jsem ulečetl statistiku proti socialismu, minimum se staví. Minimum bytů se staví. Teď je na sjezdění, které v roce 90 byly 4 lidi na byt v Plzni, teď jsou 2 lidi na byt. Tak nežvatlej nesmysly, mluv o faktech. Ty prostě si z toho udělal přednášku, místo aby si odpověděl na otázky. Neodpovídáš ani na otázky, takže, nebo ani kolik. Takže tady ty přednášíš svoji vizi bolševickou, já tím neberu, máš na to právo. Ale po spousta věcí lžeš a vědomě lžeš. A to je nepříjemné. Já jsem četl statistiku, že celkově se staví méně bytů pro lidi. Pro mladý rodiče se staví. Milane, proč? Posloucháš, co říkám. V roce 90 v Plzni byly 4 lidi na byt, teď jsou 2. Takže přehršelo bytů. No samozřejmě v Plzni jsou volný byt. Ale proč nebytný ty lidi? No jo, ale to je jako v Americe, tam je také přehršel bytů. Ale v těch ostatních je narvaných 20 lidí v každé místnosti. Tady ne. Teď se ti podívat do Olomouce, jak tam lidi... Na Petrohrad se ti třeba jsou narvaný v místnostech, co mi vykládáš takovou kravinu, píčovinu, že teď jsou dva lidi na byt. Statisticky. Jako, takže tam lidi bydlí dva lidi jako v bytě. A vidíš Plzně o bytě, když je 20 lidí, já ne. Ty nevíš, no. Tady Ukrajinci, kteří tady bydlí na těch ubytovnách, proplatí se za účtu. Já vidím lidi, kteří leží na ulicích, to znamená, že nemají vůbec bydlí. Je to jejich volba, je to soukromí vlastnictví, ale o tom on mluví. O tom on mluví. Oni se svobodně rozhodnou. Pavle, teď přeci nikdo neříká, že tohle je v pořádku, že s tím stát neměl něco udělat. Ale kdo, proč by? Ty? Proč ne ty dělníku, který se tak pořád nazývá, do prdele? No se jiný, jsi jiný, na to se na to vysel. No, právo já bych si s dovolením na chvíličku dal slovo. No, počkej, než si dáme slovo, ještě jak jsem se ptal, mám jde o to. Ty chcete se řešení. Ne, bude se šloviny a tisíce volných bytů nabídka. Jako pronajmete si byt pouhých $5,000 měsíčně. Jo, a pak se jdete podívat do Bronxu, nebo do Harlemu, nebo ostatně do New Jersey a vidíte, jak jsou tam narvaný v bytě. Ale tam nežijou ty antikomunistický zaprděnci, Milane, že jsou tam, o těch se nebavíme. Že jsou tam neutíkej od tématu. Postele, že se lidi střídají v jedné posteli, jenom na noční, jenom na bytě, to se říká warm beds, jako. Protože se střídají o postel. V tom slavnej přehršli bytu. Lebo to je, kapitál. To věřím, že je tady možná větší nabídka bytu než poptávka teď. To není politika stavění byty pro nové rodiny. Evidentně se nám nedaří dvě věci. Za prvé jsem to napřed všech, což jsem si myslel, že by tohle ta diskuse měla být, a za druhý se vůbec nedaří, aby to byla diskuse. Myslím si, že kdybychom si dali stopky a trošku jsme si zmonitorovali, kdo tady kolik tady promluvil, tak to skutečně byla spíš jakoby volotematická přednáška. Já ti to neberu, je to tvůj skvěl, ale vidíš. Ale chtěl bych ještě jedno téma. A vrátil bych se k němu, ty jsi to na kous. Zaprděná Plzeň. Zaprděná Plzeň, no já jsem na tím hodně přemýšlel, když jsem sem teď dostal, proč to tak cítím. Je to asi tím opravdu, že je to stará katolická bašta, jo? Že je to město, které má možná paradoxně jednu z největších nezaměstnaností, jo? Přece jenom se tady ještě drží, jako by je trochu zaměstnanost. A zřejmě to tak bylo odjakživa, že to je takové město, které není ani malý, ani velký, přesto se tady všichni znají, takže je tady prostě taková úzká partička lidí, kteří všechno ovládají. No. V podstatě taková jakoby maloměšťácká, malobužovazní parta lidí, jo, který to ovládají. A teď, když tady je nějaký dobrý umělec nebo někdo, tak většinou se snaží tady docet zmizet. Což je strašně špatný. A možná, že potom ten zbytek prostě toho města, jak si
se cítí zatrpklé, ještě více se vlastně obrací ty vektory jakoby do středu, ne, ne, ale do středu, je to tady všechno ty vektory prostě hrozně soustředěn do středu. Takový mám pocit. Jako, čemu říkám zaprděnost, promiňte, ale prostě tak mám na to název zaprděnost, jo, ale jakoby ta, jako to, to, ten překryv světový tady je hrozně maličký. V Praze už je úplně jiná atmosféra, i v té Olomouci je jiná atmosféra. Nebo jděte se udělat do Ostravy třeba. Ostrava měla získat to město kultury. To si zasloužila daleko víc. Jo, tam se dějou věci, festivaly a tak dále, a je to tam i cítit prostě. Když to tady je to takový jako, tady si honíme toho ptáka plzeňskýho, nebo co prostě se to děje. Máme tady málo kapitalistické nastraný, prostě, když to chce něco zhodnout kapitalistický, který v Plzni nejsou. Ještě jednou. Ostravě tu kulturu sponzorují kapitalisti, kteří prostě nejsou. Všude. V Ostravě je mnohem více velkých firem, který místo by platili za životní prostředí sponzorují kulturu. Já říkám o duchu, když to rok to sponzoruje hodně. O duchu, jako by to sponzorují. Duch Plzně vždycky byl konzervativní a provinciální a dostával. Ostrava byla taky zaprděná. Ale prostě díky tomuhle tomu se zvedla za poslední roky. Ale není tam jakoby konzervativní duch v tom městě. V Plzni je konzervativní. Jsi tam mluvíš 20 lety nebo mluvíš o současnosti? O současnosti. No teď tě to říkám. Teď tě to říkám. Tak jako 20 let prostě, za 20 let se ta Ostrava zvedla, to víme všichni. Ale díky tomu, co říká zřejmě Petr, jako, že tam je ten kapitál. Tady, když chceš obchodovat v Plzni, tak je to normálně známá věc, že tady prostě kapitál není, že ho tady málo. Ale více jenom koukněte na tu diskuzi, někdo tady přinese jinou perspektivu, jiný názor, všichni... Jiný názor je náš taky, Milane, ty neuznáváš jiný názor. To, co říkáme my, to je taky jiný názor, tak s tím polemizuj. Ty ho jenom odmítneš vždycky a říkáš, že my odmítáme ten tvůj. Takže vlastně se stává jenom jako... Dva břehy na jedné řece, vole, nic jiného. Je to úplně to samé, akorát, že ty to děláš. Tak dost, já udělal performance, ach bože. Tak, idylová. Dva idylový kohoutci se idylově zasekli pod své idylové koule. A tam se teďkon dopad ví, idylují idylově. Já bych si dovolil teďka bratři a sestry tuto knihu, abyste do ní, pane, něco napsal Milanovi, a tuto knihu Listopad Anton, a tamto prošel jsem volem a s květem jsem zůstal, aby ty si napsal něco jemu. Tady je jedna tuška, poprvé se. A to je docela hezká tečka. To není tečka, to je pauzička, třetí. Ne, naopak, napište to tam a nikdy se to nikdo nezví. Jak to? Počkej, ne, to je správně. Jo, je to správně. Jo, je to opačně. Akorát, že ty jsi to nepochopil. Ta tuška je moje. Děkujeme. A teď jsme měli kapitalismus, který se nám rozběhl. To je mimo ten. Já to pokusím okrátit. Laciněš a laciněj. Je to kapitalistická výčel, která se nám tady komunistickou vyrižovou. Jenom to rozpadne. Já to nevidím, to je další performance, nebo... Ne, to byla přirozená věc, která se stala nepřirozenou, ta tuška už nepíše. No, to je jedno, já ji vyhodím. Na komunistický no, koupím si jinou, třeba. Za 5 korun, vole, Číně. Já bych to docela pokračoval.
když tak se napijte, napijte se. Tak jo.